O minulém víkendu se jela na Štětsku tradiční Tour de Texas. 12. ročník cyklistického podniku, určeného opravdu pro všechny, startoval ve Štětí na Novém náměstí a zavedl cyklisty do různých míst štětského regionu. Několik desítek cyklistů neodradilo od výšky ani horké počasí nad 30 stupňů Celsia. 33 stupňů máme každý rok, takže si myslím, že v pohodě, uvidíme, kolik přijde lidí. Lidé si mohli vybrat jednu ze tří tratí podle délky a obtížnosti. 15-kilometrová byla určena pro rodiny s dětmi, 35 kilometrů dlouhá trať lákala pokročilejší cyklisty a zavedla je třeba do Chcebuze, Sukorat nebo Radouně. A nejdelší 50-kilometrová trať vedla přes Robeč, Malešov a Hoštku zpátky do Štětí. Ostatně stejně jako každý rok. Já už jedu asi po pátý. 15-kilometrovou s dětma. Všechno v pohodě. Necháváme to teďka stejný, aby věděli, do čeho jdou, takže už vědí dopředu, co pojedou. Končí se potom tady v Palermu, město zaplatí klobásku. Na účastníky letošní Tour de Texas čekalo na trati také doplňování tekutin a tak se příjemný cyklistický den vyvedl i přes skutečně texaské počasí.